Před vámi je krásná budoucnost a spokojený život a záleží proto jenom na vás, abyste ho po další léta žili tak krásně, jako ho dnes začínáte. Teďka jsme v domě nebo na zahradě domu mých rodičů, kde jsem celý život vyrůstala. Bydlíme tu s babičkou, teď už teda jenom babička a rodiče, já se sejdou, jsme obě dvě pryč, takže teď už jsou tady jenom ve třech. Dům se nám vyprávět. Se svědectvím to bylo hodně složitý, do poslední chvíle vlastně nevěděla, jestli za svědka půjdu já nebo jedna kamarádka. Pak jsem si říkala, ne, kamarádek by se ještě mohli pohádat, která to bude, ségra vyhrála. Jsem jela v autě a bavili jsme se o tom, že byly objednávat kytky, tak mi bylo tak řečeno, no objednala jsem tě kytku jako svědkyni. Maturitní večírek a najednou po maturitním večírku byla taková tajemnější. No a pak jsme teda zjistili, že jde na rande, to bylo začátku tajný, že to jsme nevěděli, jak jsme se dozvěděli až posléze, že jako nejde do Prahy jen tak a se to provalilo. Okamžitě disponoval fotkama, takže jsem ji i viděl. Znělo to, že se zamiloval, no, že to bylo na první pohled. Se vstupovala z točitých schodů ze zhora dolů a na první pohled řekl jsem mu, že je to zrská, modrovoká ve žlutém tričku s medvídkem a že bude moje. Přijeli a ta holka mi padla hned do oka a říkám, jeleň, ano. A z ní to tak jako začalo pomalu líst, že vlastně tam jako barman a že si tak jako povídali a že jí teď napsal a ona neví. Kamarádky tam na mě, hele, ten je hezký, že jo? Říkám, no, pěkný, pěkný. A oni, no, ale ženatej, to je blbý. Říkám, no, tak to je špatný, že jo? No a celý večer tam na mě dorážel a ty ostatní holky tam pořád jako na něj. Proto tak jako, nechcete s náma na skleničku, nechcete s náma nahoru, ven? A já jsem furt ho odbejvala, no, nakonec mě ukecal, vytáhnu ze mě číslo a už to bylo. Léňa tím, že byla druhorozená, tak vždycky všecko měla výhodu, že koukala od starší sestry. To znamená, že se té starší sestře vždycky ve všem poměrně rychle vyrovnávala. 3-4 leta zlomila nohu, brečela, že už nebude v životě chodit a pak s tou zlomenou nohou i s tou sádrou jezdila na kole. Přitom, když byla ve školce, tak ji vozili ve školce na dvou koláku. Abnormálně živý dítě, uříznout jste musela v kuchyni rohy u linky, to furt lítá, to měl furt, jo. Jako samozřejmě šarvátky byly, co si budeme povídat, rvali jsme se za vlasy, rvali jsme se spolu. Quick, rok 1955. Krásný V8, 3-stupňový automat, klasika, řazení pod volantem, tak jak to má být na Americe. Startování přes plynový pedál, ruční brzda na nohu. Krásné auto. Vyzkoušeli jsme ještě start pro jistotu, abychom někde nezůstali s nevěstou viset. Měli jsme posazení se sousedama, popíjeli jsme, losoval se Eurojackpot, já měl sloveno a řekl jsem se, že pokud vyhraju, požádám Leňu o ruku. Přála, aby si byl pořád takový, jaký seš, aby si mě měl rád pořád tak, jak mě máš rád, takovou, jaká jsem. A hlavně, aby si mě uměl pořád tak hezky rozesmát a překvapovat, jako už to umíš v těch víc než 7 let,
jako jsi to udělal naposledy včera večer tím nádherným srdíčkem, kdy nám hořelo na vratech. A já jsem si to sama spustila, to bylo nádherné. Děkuju moc a doufám, že to bude i nadále. Lenoušku, slibuju ti to, co při požádání o ruku, že se nezměním. V dobrým slova smyslu, nikdy se mnou nebudeš nudit a vždycky tě budu překvapovat pouze mile. Mládeži, ať vám to klape tak, jak doteďka. Prostě když to bude klapat takhle, jak teď, tak to bude úplně super. Není co měnit. Teďka je to jenom stvrdit. A... Já bych vám chtěl teda říct, ať vám oběma to vydrží celý život. Braně a patánku, takže ať už vám to klapne a ať máme co nejdřív nějakého toho zrzečka ještě. Ať jste spolu šťastný, spokojený, ať se moc neperete, nehádáte. Ať vám vše vychází podle vašich představ, ať se vám brzo narodí potomek, kterýho si tak strašně moc přejete.